Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak v bankovní aplikaci Revolut převést peníze z vašeho investičního účtu na běžný účet, který u Revolutu máte vytvořený. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci Revolut a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, tak v dolním menu přejdeme do položky Investice. Tímto se nám zobrazí detail stránky Investice a zde klikneme na tlačítko Výběr. Následně se nám zobrazí podmenu, zde budete mít na výběr různé měny, které máte na svém investičním účtu. Jak můžete vidět, já zde mám pouze americké dolary, případně eura, takže zde se kliknutím rozhodneme, kterou měnu bychom z tohoto investičního účtu chtěli vybrat. Poté, co jsme na danou měnu klikli, zobrazí se nám formulář, kde vyplníme počet peněz, který bychom z investičního účtu na náš běžný účet chtěli převést. A pokud toto máme, klikneme na tlačítko Vybrat. A tímto je po malé chvilce vše hotovo a peníze z našeho investičního účtu jsou převedeny na náš běžný účet u Revolutu. Takže nyní si je například můžeme převést zpět do české koruny a dále s nimi pracovat. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.